V posteli starého pickupu Toyota jsme seděli se schrbenými zády. Dostali jsme za úkol shromáždit mrtvoly v sektoru 3 Alfa. Jeho přesné umístění, někde v nejjižnější oblasti Soulu. Všechno bylo v troskách a každé místo vypadalo stejně, nekonečné trosky z budov a domů. Obchody, dálnice a staveniště. Důkaz toho, že mocná ekonomická supervelmoc se nyní stala vzdáleným snem, kdysi posouváním obálky směrem k klamu a halucinacím. Bylo pošetilé vůbec uvažovat o obnově Soulu. Nesezónní změny počasí způsobené radioaktivními kontaminanty pomalu vysávaly energii ze všech živých bytostí a věcí a ubíraly jejich sílu. Bylo jen otázkou času, kdy dojde k další sérii zdánlivě nekonečných smrtí a ničení. I přes toto všechno si sotva kdo v pickupu všiml něčeho neobvyklého na postnukleárním prostředí. Náš řidič něco zakřičel. Tečka. V posteli starého pickupu Toyota jsme seděli se schrbenými zády. Dostali jsme za úkol shromáždit mrtvoly v sektoru